Co se týká naší historie i naší práce, tak v tom filmu to všechno bylo názorně ukázáno a myslím si, že by nemělo smysl to rozmělňovat a začít to říkat znova. Ještě také vzhledem k tomu, že většina z vás nás zná, tak možná půjdeme trošku jiným směrem dnešní večer. Nejprve se vás ale chci zeptat, jakým způsobem nás třeba posloucháte? Posloucháte nás přes satelit nebo přes internet? Jak nás posloucháte? Přes internet? Přes internet. Asi většinou přes internet, že? Přes rádio. Radio Proglas, jak máme ty čtvrt hodinky každý den. Ano. A jaký máte oblíbený pořad? V sobotu od 8 hodin na sobotní frekvenci Proglasu. Na televizi Noé je možné nás a také na kabelovce je nás možné najít, kdo má kabelovou televizi. A tady, kdo má ještě nějaký oblíbený pořad? My bychom možná teď mohli něco říct z ohlasů, které nám přicházejí do redakce, protože my nevidíme ty, pro které vysíláme a pro nás je velmi důležité, když se nám naši posluchači ozývají, když reagují, když nám napíší, co se jim líbí, nebo co se jim nelíbí, také nám píší, co se jim nelíbí, co by rádi, nebo třeba dotazy na hosty, prostě reagují na pořady, tak já poprosím Vlastíka, aby něco z toho přečetl. No, z toho filmu bylo asi zřejmé, že v dnešní době vyzískat zpětnou reakci od posluchače není úplně jednoduché. Většina posluchačů si ty svoje připomínky nebo nějaký názory nechává asi pro sebe. Také je potřeba dodat k tomu, že většina posluchačů ani s námi nemusí mít žádný kontakt a přitom si naše pořady třeba z archivu stáhne, aniž by požádala nebo poděkovala, všechno je na našich stránkách k dispozici zadarmo. Ale ty naše stránky mají to omezení, že ty pořady jsou tam vystavené některé měsíc, některé trošku díl, takže když je nějaký seriál, třeba více dílný, tak někomu může nějaký díl uniknout a potom si o něho napíše. Ale pojďme k některým těm ohlasům. Jsem vybral nebo vyberu jenom málo, ale myslím si, že to bude docela dobrý vzorek. Dobrý den, moc vám děkuji za dnešní pořad Řeka života o Williamu Boothovi. Sedím v práci u počítače, kreslím výkresy. Snažím se nemyslet na mou rozpadající se rodinu. Snažím se neptat proč, nepropadat do sebeobvinování za to, co jsem všechno zkazil. Sám odpouštím a nesoudím a hledám pánovu cestu pro můj další život. Při vašem rozhovoru se mi hrnuly slzy do očí. Jsem tolik vděčný pánu, že vás tady mám. Kéž nás Bůh vede po jeho cestě, kéž dává chtění i skutečné činění, pro jeho slávu, pro spasení mnohých ztracených lidí. V Kristu váš, bratr Pavel. Mám některé speciální takové, dá se říct už kamarády, a takové, já to tady mám nadepsané, netradiční dotazy. Vážený bratře kolegare, chtěl jsem se na něco zeptat. Může se říci, že subjektivní pravda jsou vědecké hypotézy, a názory lidí objektivní pravda jsou přírodní zákony a absolutní pravda je napsaná v Bibli? Předem děkuji za odpověď a Bůh vám žehnej. Vážený bratře kolegare, děkuji za odpověď na můj dotaz a jestli dovolíte, mám další. Nerozumím tomuhle verši. Jako když lev hřve, král hrůzu nahání. Svůj život ohrožuje, kdo jej popudí. Přísloví 22. Předem děkuji za odpověď a Bůh vám žehnej. A teď teda ten kritický nějaký tady najdu. Ano, tady. Tady. Možná tady sedí ta, kdo ho psala. Požehnaný den, mám jednu poznámku k výroku energie v křesťanském rádiu. Energie mi se ohánějí kdejací okultisti. Křesťan z Božího slova ví, že ta jeho síla je síla a moc Ducha svatého. Nechejme energie energiemi, nemyslím si, že v Božím slově takové slovo je, a pojmenujme správně, kdo je za naší silou. Je to Duch svatý. A k tématu, učme se spočinout v Pánu Ježíši a to ve všem, co děláme, jestli pracujeme nebo odpočíváme. Požehnaný den přeje Jana.
tak to se dá samozřejmě podepsat. Hodně ohlasů jsou, teda kritických, je na písničky. To o těch písničkách chci znovu zdůraznit, i když vím, že je to v podstatě k ničemu. I ty české, co tam dáváte, je hrůza. Dávám tipy na písničky, které se hrály dřív a byly nejhezčí. Tak to je asi tak jako tak. Na závěr třeba tohle. Bylo teďka zrovna v sobotu, asi jste kdo poslouchali, v sobotu bylo o šedi dnů. Díky za úžasné lidské povídání. Prožívám věci a situace podobně. Jen se teprve učím myslet i na sebe, abych mohla milosrdně a laskavě dávat. Díky a pán žehnej. Míša, taky maminka. Jak jste asi pochopili, tak Vlastimil má na starosti takzvanou návaznou službu, to znamená kontakt s našimi posluchači, kontakt s těmi, kteří k nám zavolají nebo napíší a něco po nás chtějí, anebo nám chtějí něco sdělit, jak jsme slyšeli. Také když si napíšete nebo zatelefonujete o některý pořad, tak Vlastimil je ten, kdo to vyřizuje, kdo vám to pošle buď elektronickou cestou, anebo CDčko, jde s tím na poštu, tak to je Vlastimil. Vybírá balíčky, nosí nám je a zase odnáší zásilky na poštu. A kromě toho má Vlastimil na starosti několik pořadů. Řekni, co máš ještě na starosti, abychom se trošku seznámili blíže s tím, co děláme, kdo. No, v podstatě na starosti mám pořad Studna slova, a to v tom smyslu, že k němu připravuju moderace, které pak jsou načtené, to znamená úvod, závěr, a to vlastní slovo bratra Hurty, to už máme v archivu dlouhá léta, takže to připravuju jakoby na každý týden tu relaci. A jednou za měsíc mám na starosti právě ten pořad na sobotní frekvenci. Tam jsme tým čtyř moderátorů a střídáme se prostě po tom týdnu zhruba. No, to je z mé strany. Samozřejmě stěžení je u mě teda ta návazná služba a moderování Rádia 7, sedět za režijním pultem. Takže když posloucháte někdy vysílání Rádia 7 a slyšíte tam hlas moderátora, který říká, jaký pořad budeme poslouchat a jaká písnička zazněla, tak Vlastimila tam můžete slyšet docela často. Stejně jako Lenku, mě většinou ve středu odpoledne. A mě v pátek odpoledne třeba. No a možná se tě ještě zeptám jednu otázku, takovou docela častou, kterou dostáváme. Jak vybíráš hosty do svého pořadu? Protože jsme se domlouvali, že tuhle otázku dostanu, tak jsem si radši... To si neměl profláknout teď teda. Tak jsem si radši vytáhnul za posledního půl roku, jaké jsem měl hosty. Nebudu vás zdržovat celým půl rokem, ale například jsou samozřejmě takhle. Když dostanete zadání, jaký pořad děláte, tak si člověk musí říct, kolik hodin je to vysílaný a jaký jsou tam zhruba šance, že to budou poslouchat posluchači. Tak když si představíte, co děláte v sobotu v 8 ráno, že jo? Vstáváme. Tak někteří vstávají, někteří už jsou 2 hodiny na nohách a někteří hluboce spí. Ale i s takovými lidmi se musí počítat, kteří spí, protože pak stejně ten pořad je vystavený v archivu, takže si ho může někdo pustit. Ale primárně je to pro takový specifický okruh posluchačů. Ranní pořad nemohou být žádný tedy mozkový dostihy, jak já bych řekl, ale představuju si tak, že by to měl být pořad, který dané téma nějakým způsobem otevře nebo navnadí posluchače nebo ho někam směruje. No a tak jsou buď dvě možnosti. Buď vám někdo poradí, pozví si tamhle toho hosta, takže se zamyslíte nad tím, o čem by vám ten člověk mohl zajímavým způsobem vyprávět. Takže takovým způsobem jsem se dostal třeba k Zuzaně Kasalové, což je psychiatrička z Prahy, která má soukromou praxi a tu si zvu teda každý rok, nevím, jestli víte, ale prostě na první pořad, který je v lednu, který mám jako já první sobotu v lednu mívávám a ohlížíme se spolu za uplynulým rokem. A ona je velice svérázná,
takže já, když jí pošlu prostě otázky, tak ona stejně si připraví úplně něco jiného. Já se jí obyčejně jenom zeptám, co jí pobavilo minulý rok, co jí potěšilo, co jí rozčílilo, a pak se nestačím divit, o čem je řeč. Ale posluchačům se to líbí. I tak se stává. A ještě jeden příklad. Projíždíme internet, občas díváme se, kde kdo co pořádá, nebo máme i pozvánky v rámci vysílání Rádia 7, takže tam se dozvíte, kde je jaká konference nebo tak. A v rámci takového bádání po internetu jsem narazil na nového misionáře, který přijel z Ameriky do Olomouckého kraje. Jmenuje se Antonín Váhala. Tenhle ten člověk odejel do Ameriky jako nevěřící a vrátil se jako věřící s rodinou a právě jako misionář. A tak o čem se s ním pobavit? No tak jsem měl na mysli, že křesťanství to není o pravidlech, ale na druhé straně, čím se máme řídit ve svém životě. Tak jsem se ho zeptal, jestli by nechtěl trošku povykládat o desateru a o takových věcech, a nakonec jsme dali dohromady pořad na únor. Nevím, jestli jste ho slyšeli, ale člověk prostě pro mě ze zahraniční zkušeností, což je prostě vždycky dobře. Když se na nás třeba někdo díval zvenku, nějakých 10 let, 15 let, přijel jsem a teďka tady působí jako misionář. Takže asi tolik k tomu. Tak já teď poprosím Lídu, abych nemluvila pořád jenom já. Řekni nejdřív také, co ty děláš, něco z té kuchyně redakční. Tak já jsem jenom chtěla vás upozornit, že jsem tady mlčela ze všech sil, a to je tedy velká věc. A z toho vlastně vyplývá taková moje úplně vášeň, a to je živé vysílání, to znamená průvodcování těmi vysílacími časy a být jako moderátor jakýmsi mostem mezi těmi jednotlivými pořady a vámi posluchači. V posledním vlastně roce mě dost mého času zabral zahraniční projekt, který jako novinku jsme vám chtěli dneska představit, a věřím, že na to ještě dojde. Prosím, nebojte se, že bychom vás tady úplně zahltili, ale to asi bude ten můj příspěvek, protože o tom, co já dělám, už jsme mluvili v předcházejících setkáních. Jsem vděčná, že tady můžu být zase s vámi. Je to velká radost. A jenom mě tak napadlo, že jedna z našich zábav je, že vymýšlíme slogany, takže ve chvíli, kdy jsem slyšela to vyprávění tu námitku o těch písničkách starých, tak mě napadlo, že my pouštíme staré desky, ty jsou hezký. To by se asi někomu moc líbilo. A když už tady jsem říkala o tom sezení za tím mikrofonem a povídáním, tak trošku silvestrovského koření. My vždycky na Silvestra vybíráme nejlepší hlášky, přežblepty, které se během té vysílací směny živé odehrají, a buďte si jistí, že se odehrají. Tak já teď aspiruju v letošním roce, myslím, na docela cenu, protože jsem v kalendáři, což je představování různých osobností, tak jsem četla o Vojtěchu Náprstkovo muzeum v Praze, takže jsem četla Vojtěch Náprstek, český vynálezce a mesiáš. A mecenáš. A pak jsem si samozřejmě hned sama sebe opravila, takže jsem říkala, pak jsem četla dál, a Vojtěch Náprstek se zasazoval o práva žen. Ano, kdyby mě před chvilkou slyšel, tak by si to možná hodně rozmyslel, a ty ženy by vůbec k mikrofonu radši neměly patřit. Takže i takovéhle věci se stanou, a myslím, že zápasím někde o první místa s naší kolegyní, která má ve stejném pořadu, ve stejném vyprávění o historických osobnostech hlášku, která se prostě nedá překonat. A sice vyprávění o knížeti Bořivojovi a o jeho mocenských ambicích. A pak se cosi stalo a Bořivojův sen o velké říši se ztratil v nedohlednu. Takže takhle my to máme. A jinak bych opravdu byla ráda, protože vím, že jste modlitební skupina. Tak já pro vás mám skutečně z toho zahraničního projektu připravený, jakoby asi nečekaný kurz toho našeho setkání. Ten zahraniční projekt se týká pronásledovaných křesťanů ve světě, a my připravujeme programy, ve kterých pronásledovaní
mluví k pronásledovaným. A my jsme jenom takový most, takže dobrodružství téhle práce je, že z boží milosti například stříhám v berberštině, takže já mám prostě berberský zvuk, k tomu mám anglický přepis a já musím poslouchat a stříhat někde, kde je jako jaká část, tak jsem se třeba naučila, jak se jeho africky řekne nějak dobrý den. Ne, jak se řekne já jsem, přerušuješ mě? Jak se řekne já jsem. No to si nepamatuju, ale v té chvíli jsem to věděla samozřejmě. Já jsem a pak jsem teda vždycky v tom textu vyhledávala podle anglického, že teda já jsem, takže já už jsem stříhala v hindštině a v berberštině a tak to je velmi velké dobrodružství a velký prostor pro to, aby Duch Svatý, který všem těm jazykům rozumí, na rozdíl ode mě, aby s tím pracoval. Tak nadechni se, všimněte si, že je strašně těžké jí skočit do řeči, já to vůbec nechápu. Ona snad ani nedýchá, to je nejrychleji mluvící moderátorka v rádiu. No na to já vždycky říkám, od čeho máme pory. No já jsem jenom chtěla říct, že kdybyste potřebovali poradit s nějakým jazykem úplně exotickým, neznámým, obraťte se na Lídu, protože ona překládá, co vůbec ani nevěděla možná, že takové jazyky existují. A z boží milosti to překládá. No. Okouzlující na tom projektu skutečně je, že už dneska jsme se dozvěděli, včera jsme se dozvěděli, že se vysílá v arabských zemích a že pro lidi je úžasným způsobem vzácné. To není, že jim káže tady Západan, který si žije tak, jak si žije a něco jim říká, jak se mají chovat v pronásledování, jak mají doufat v Pána, jak mají být veselí a radostní. Ale to jsou lidi, kteří tím prošli nebo aktuálně procházejí. Oni to namluví na mikrofon, někdy musíme z velmi bezpečnostních důvodů, jsou dokonce jednou z Čečny nám opravdu ze strachu dali jenom psaný text. I se bál, že by ten hlas někdo dekodoval, nějak ho našel, jo. To jsou lidi, kteří jsou uprostřed toho a tím pořadem mluví k jiným na jiném konci planety, kteří zase jsou v těch těžkostech. A já skutečně mám pro nás, pro dnešní večer, a věřím, že na to čas nějaký zbyde, velmi silné apely, motivace, jak i my se můžeme za ně modlit a co potřebujeme možná vědět a pochopit úplně jinak napříč tomu našemu západnímu myšlení a těm našim západním konceptům. Já myslím, že tady toto si dáme za chvilku, aby to mohlo třeba vyústit ve chvíli modliteb, kdy se budeme za ty lidi přimlouvat, za ty naše bratry a sestry, kteří skutečně pro svou víru trpí. A já mám ještě na srdci jednu věc. V tom filmu jsme viděli řadu lidí a slyšeli řadu jmen i v té naší české práci Transport Rádia, kteří pomáhali, někteří pomáhají v současnosti. A možná, že byste si řekli, že čím vy byste mohli pomoci, že nemáte čím pomoci, že třeba nejste výřeční, neumíte mluvit, neumíte psát nějaké úvahy a tak dále, ale vězte, že každý může. Můžete se za nás modlit, to je velmi důležitá věc, kterou oceňujeme. Můžete nějakým, byť i malým způsobem přispět do našich financí a můžete přispět také třeba tím, že se rozhodnete natočit svoje svědectví, jak jste uvěřili. A to je velmi důležité, protože ty osobní příběhy promlouvají do lidských srdcí někdy mnohem víc než nějaké biblické vyučování, když jde o konkrétní život, konkrétního člověka. Nevím, jak to máte vy, ale možná každý z nás se setkal s někým, kdo mu vyprávěl o tom, že uvěřil v Pána Ježíše Krista, pozval ho do svého srdce a co to udělalo s ním, co Bůh udělal v jeho životě. Takže pokud byste měli tu odvahu a tu ochotu, my jezdíme na různá místa natáčet, nemuseli byste nutně přijet do Brna, i když i to je dobré, my bychom vás s radostí uvítali u nás, ukázali bychom vám celý náš domeček a to, jak se vysílá, ale je možné také domluvit se a my přijedeme a natočíme. To je jenom jedna malá věc, kterou byste mohli přispět do té veliké mozaiky a není to zanedbatelná věc, protože naše práce se neobejde bez toho, že bychom měli další spolupracovníky, kteří třeba nejsou tak známí nebo neobjeví se jejich jména každodenně v našem vysílání, objeví se tam jenom jednou jako autoři nebo jako někdo, kdo tam jednou byl.
ale bez nich se neobejdeme. My potřebujeme pořád mít nová témata, nové hosty, další svědectví, další příběhy lidské. To je to, co je pro nás velice cenné a co potřebujeme. Takže to je jenom taková malá výzva pro vás, abyste o tom třeba přemýšleli. A pokud byste chtěli, můžete nám napsat. Nebo můžete třeba přes Evičku, protože ta se s námi zná osobně, dát vědět, že třeba jste se rozhodli, že natočíte svoje svědectví. Opravdu to velmi, velmi oceňujeme. No a možná bych teď vás požádala, pokud byste měli zájem něco se od nás dozvědět, abyste se ptali. A potom předám slovo nakonec Lídě, aby nás uvedla do některého z těch příběhů, které překládá, abychom se modlili konkrétně za konkrétní lidi. Pokud by vás tedy něco zajímalo, abychom tady neříkali něco, co znáte a co už bylo tisíckrát omíláno, tak se nestyďte a zeptejte se. Buď kohokoliv z nás, nebo nás, a my si to nějak rozebereme, to je úplně jedno, ale pokud vás něco zajímá z té práce nebo o nás samotných, tak se ptejte. A než si rozmyslíte otázku, tak vás ještě upozorním na to, že jsme přivezli nějaký propagační materiály. Tam vzadu vydáváme ten časopis Anténa, kteří ho neznáte. Můžete si tedy odnést na památku odsud něco. Nějaký nálepky tam jsou a tak. A hlavně, co tam je, nevím, jestli máte někdo doma ještě kazetový magnetofon. Našli se zásoby, železné zásoby kazet, kdybyste si chtěli odnést nějakou kazetu, tam je taková velká krabice s křesťanskýma písničkama. Jedině. Karel Řežábek tam je, jestli vám to jméno něco říká, skupina Noj a tak dále, ale jsou to hold kazety, jo, takže tak. Takže teď je prostor pro vaše dotazy. Já vás možná překvapím a sama sebe vlastně neustále překvapuju. Já jsem zjistila, že když jsem začínala jako externista, tak jsem asi měla mnohem víc kuráže a měla jsem jako pocit, že jako mám co říct. A s přibývajícími lety mám mnohem větší a větší a větší respekt. Ale vlastně je to dobře, protože mnohem větší a větší závislost na Pánu Bohu, na Pánu Ježíši a to vědomí toho, že to, co já řeknu, je materiál, se kterým on pracuje na tom druhém konci a vypíchne to, co já jsem možná ani nemyslela. Někdy z nějakých těch reakcí zjistíte, že lidé slyšeli něco, co jste ani nevěděli, že tam je. Takže ta radost z toho, že to není na mě, že to nemusím mít úplně zoufale pod kontrolou, já možná nevypadám, ale já jsem strašný perfekcionista a potřebuji mít ten pořad připravený a hrozně stojím o to, aby to bylo. A to, že nemusím, respektive, že s tím Duch Svatý pracuje v srdcích posluchačů, tak to mě zase na druhou stranu z té křeče uvolňuje, protože kdybych měla zůstat jenom u toho rostoucího respektu, tak bych si za ten mikrofon ani nesedla. Ale když s tím mnohem víc prožívám závislost na tom, že co s tím bude dělat Duch Svatý, tak je to radost. A myslím, že to je velmi důležitý i pro můj charakter. A za to jsem Pánu Bohu vděčná. Já když jsem přišla do rádia, tak mě bylo 45 let. A já vždycky říkám, že jsem důkazem toho, že když Pán Bůh někoho někam zavolá, tak prostě to půjde. A byla jsem 20 let doma, protože jsme vychovávali 3 syny. Zůstala jsem s nima doma hodně dlouho a v podstatě jsem práci jinou nehledala. A čekala jsem pořád na to, až mě Bůh ukáže místo, kde mě chce mít, abych mohla využít ty schopnosti, které mi dal. Ale když jsem přišla potom do rádia, to vám nebudu říkat tu cestu, tak prostě najednou jsem byla postavená před počítač a neuměla jsem ho ani zapnout. Takže jestli mě Bůh změnil, tak naučil mě Bůh nebát se technických věcí, což jsem se bála, dal mi větší odvahu vstupovat, i když se střesoucíma kolenama, kolenem a kolenem, já jsem vystudovala tu češtinu, no takže
I když se mi třesou kolena, tak vstupuji do věcí, které jsem nikdy v životě nedělala, ale věřím, že mě tam Pán Bůh povolal. No a potom si myslím, že je to velká radost a velké objevování pro mě věcí, které jsem ani netušila, že bych mohla dělat, a věřím, že je mám dělat. Takže taková ta práce tvůrčí a nesení evangelia lidem, to je velká radost. Je to velká radost, když v tom rádiu to má specifické obrysy, že jsme za tím mikrofonem, ale naplňuje mě to obrovskou radostí, že můžu být maličkou součástí toho Božího díla. A to si myslím, že takovou tu nechci říct smělost, jak Lída mluvila o tom, že má čím dál větší bázeň, tak já ji taky mám, ale vím, že jsem si nevěřila v mnohých věcech a teď jsem si mohla ověřit, že když Bůh za tím stojí, takže můžu být odvážná. No, asi nejlepší odpověď, jak nás práce v Transworld Radio změnila, by dali ti, kteří nás pozorují zvenčí, že? Já to spíš vidím tak, jak to vyjádřila Blanička Sedláčková, která u nás kdysi pracovala. Ona to zhrnula tak, že řekla, my, Pán Bůh nás do TVR nezavolal proto, aby my jsme sloužili, ale aby nám bylo poslouženo. Což je taková dost pro mě hluboká pravda a zkušenost. Když se tak dívám po tom našem týmu, tak v podstatě vidím na všech, že nejde tak ani o změnu, jako spíš o rozvinutí toho, s čím tam ty lidi přišli. Jo? Pokud jde o mě konkrétně, tak já jsem vystudoval konzervatoř a jo, to já řeknu. Vystudoval jsem konzervatoř obor balet, takže já jsem se živil do svých 33 let jako baleťák v Národním divadle v Brně. Takže pokud mě práce v TVR změnila, tak dá se říct, že já jsem se živil pantomimou. Balet je taková pantomima, že? A já jsem najednou začal jako mluvit. Jako já jsem tam teda přišel do návazné služby původně, to bylo jasně z toho filmu, což znamená, že vlastně já jsem tam přišel s tím, že jsem si říkal odepisovat lidem na jejich dotazy, rád jsem se probíral Biblii, hledal odpovědi na otázky životní v Biblii, že jo, takže jsem si říkal, jo, to je ono, to, co hledám, za co se modlím, co dál dělat po tom, co prostě kariéra baleťáka je konec. A takže tady v tomto Pán Bůh asi pracuje nebo pracoval na mě a potom se objevilo to vysílání a teď, kdo tam bude za mikrofonem sedět a to, nechceš to zkusit, tak říkám, tak to zkusím, to je docela zajímavý. Ono, můj první dojem, když jsem si sedl do té režie, nevím, jestli to z toho bylo patrný, a já jsem si připadal jak v raketoplánu, jo, prostě, tam jsou monitory, všelijaký tlačítka, ale dá se to. Takže nevím, jestli ještě odpovídám na tu otázku, jestli jsem všechno řekl, co jsem chtěl, ale myslím si, že ta správná odpověď, že Bůh rozvíjí. Jo, něco potlačuje, něco zase vyvyšuje dál, nějakým směrem nás určitě posunuje. Takže asi tak. Já už se sápu po tvém mikrofonu. Ještě jedna věc je, která je velmi, bych řekla, zajímavá a může být zajímavá i pro vás. Náš kolektiv je kolektiv 10 v současné době, myslím, lidí, možná 10 nás je, a jsme z několika církví. Jsme tam opravdu různorodé seskupení. A na první pohled by se mohlo zdát, že nám to bude dělat problémy. Já sama za sebe můžu říct, že jsem člověk přátelský, ale co se týče mého vyznání víry, samozřejmě my se musíme shodnout na základním vyznání víry, to máme také ve svých stanovách, Bible je pro nás základem, v tom by nebyl problém, ale každá ta církev má, jak říkám, svoji vůni. A svůj způsob pobožnosti, svůj způsob, jak děláme věci. A když se setkáme z takhle těch různých míst, tak nás to učí takové snášenlivosti, toleranci,
dávání si navzájem přednost, občas, neboli občas, občas tam je i bouření mozků, že si vysvětlujeme nějaké věci, i biblické, jaké pohledy na ně máme, ale to všechno zastřešuje Boží láska. A pro mě je tohle obrovský objev. Aspoň byl ze začátku, teď už vím, že to funguje, že je to Boží režie, že je to Boží plán, abychom byli v lásce, i když máme třeba důrazy na různé věci, i když třeba úplně stejně věci neděláme, ale máme jednoho Pána. A to je pro mě obrovský zázrak, že můžeme žít v lásce, pomáhat si, zastupovat se, nevím, co bych ještě k tomu dál řekla, zkrátka funguje to. A když to takhle funguje, tak já mám naději, že to může fungovat i v církvi, mezi církvemi. A to je moc hezký. Je velký svátek, že každé poledne se naší budovou rozezní zvonek. A skutečně fyzicky zvonek, nepřišli jsme k žádným technologiím jiným. A ten zvonek nás svolává k modlitbám. A sedět u velkého stolu, společně se modlit, je číst z písma společně a pak na to reagovat, odevzdávat Pánu Bohu, jak si vědomě společně, my to děláme, my to víme, že to je Boží dílo, ale tady to děláme společně a ty vysílací časy vás, posluchače, odevzdáváme Pánu Bohu v tom, co jsem říkala, aby Pán Bůh dělal v srdcích posluchačů to, co sám chce. Modlíme se za ochranu pro naše hosty, aby mohli v pořádku přijet. Modlíme se za úplně technické věci, však to znáte. Je to skutečně úžasný čas. A víte, ještě zvláštní pro mě v tom je ten trénink toho, že rozhlasová práce je, že někde, že máš spoustu termínů, že prostě musím něco. A to skutečně máte před tou 12. pocit, že musíte ještě tohle udělat. A ještě tohle udělat. A ještě tohle udělat. A tu disciplínu toho, že věřím tomu, že se mě to podaří udělat, když věnuju svůj čas modlitbám, tu disciplínu toho pustit všechny ty povinnosti a na nějakou půl hodinku sejít ke společným modlitbám, tu si myslím, že bychom si mohli nést i do vlastního života. Možná v tu největší, ten největší fofr, v tom nejvypjatějším období, v tu nejvypjatější chvíli. Ono to nebude na mě tlačit. Zastavím se a setkám se se svým Pánem a budu překvapená, jak to potom půjde. Takže to je skvělá otázka a děkuju za ní. A tady na tom místě chci vyjádřit vděčnost za to, že to máme. Ano, my máme pořad, dva pořady pro děti. Jeden pořad se jmenuje Kanafásek a je to takové čtení na pokračování, kde načítáme pohádky, příběhy pro děti. To je vždycky v pondělí, středu a pátek ve 18:45 večer, takový večerníček. A druhý pořad, který má větší rozsah, je pořad Kormidlo, který vysíláme v neděli ve 12:45. Je to hodinový, respektive hodinu a půl pořad dlouhý, který dlouhá léta dělala Petra Eliášová. A je to taková, je to, jak bych to řekl, koláž, ano. Je to pořad, který je poskládaný z pohádek, vyprávění, písniček. A je to tak zaměřené na děti předškolní a mladý školní věk, bych řekla, ty první třídy. A na různá témata, teď tam zrovna běží, myslím, řemesla, tuším. Mimochodem další, a je to ze záznamu, kdybyste psali pohádky, kdybyste zaznamenávali to, co jste třeba někdy vyprávili dětem, tak knihy, které ani nevyšly, tak u nás mohou být odvysílané a je to úplně super, že to neposloužilo jenom vašim dětičkám. Přesně tak. V podstatě myslím, že v jarní anténě vždycky vychází finanční zpráva za uplynulý minulý rok. A v podstatě, tak jak jste viděli i na těch našich internetových stránkách, je takový teploměr poměru výdajů a příjmů. A veškerá naše práce je z dobrovolných darů podporovatelů.
Většinou jsme podporováni z České republiky. Docela někteří dárci jsou ze Slovenska, když je to československé vysílání. Možná sem tam přijde něco z Německa, jo. Ale v podstatě veškerá, nemáme teda ty reklamy, to jste slyšeli, a nežádáme o žádné granty z Evropské unie ani od žádných takových prostě organizací, protože jsme nezisková organizace, přesně tak. A modlíme se za to, aby to tak zůstávalo dál, protože v podstatě vždycky, když o něco požádáte, tak oni po vás vždycky něco chtějí, nějakou vykazatelnost nebo něco takového, a to se neslučuje s tím, jak to máme prostě mi nastaveno, nebo Transworld Radio. Já bych jenom tady chtěla říct, že skutečně, jak bylo řečeno taky v tom filmu, zažíváme boží zázraky. Vždycky na konci roku sledujeme ten náš rozpočet, jak se rozevírají ty nůžky, výdaje a příjmy. Několik posledních let se nám stalo, že opravdu nám chybělo docela dost peněz, že jsme měli větší výdaje než příjmy. A dosti penězi, myslíme třeba 600 tisíc. Tam ten obrat je docela velký, jednak je nás hodně pracovníků, jsou náklady na různé věci, na cestovné, technické výdaje, elektřina, že chod celého domu, topení, to se všechno musí platit, takže ty výdaje nejsou malé, i když se snažíme šetřit, kde můžeme. Třeba je nám zima, tak potom napíšeme, že zima, tak nám zatopí. Ne, není to tak zlé, ale snažíme se nerozhazovat a dobře hospodařit s penězi, ale jsme závislí opravdu na Bohu a za to se modlíme. A teď poslední roky se nám opravdu stalo několik posledních let, že během posledních 14 dnů v roce přišlo tolik peněz od sponzorů, že se ještě navýšili, že nejen, že se vyrovnal ten rozpočet, ale jako kdyby nám Pán Bůh říkal, já na to mám, podívejte se, pro mě to není problém. A pro nás je to signál, že opravdu je to boží dílo a že můžeme pokračovat dál. Jinak to tak všichni máme nastaveno, že pokud peníze nebudou, pokud Pán Bůh řekne dost, tak skončíme. A ty příspěvky se skutečně skládají v tom posledním třeba měsíci, respektive dnech, skutečně před 31. prosincem, jako po 100 korunách. Nějaká babička z nějaké vesnice, prostě 100 korunů. A po těchto částkách, pochopitelně tam jsou skoky firmy, že jo, aby měly odpis zdaní, takže i tímhle způsobem, ale převážná část jsou prostě tyhle ty částky naprosto neuvěřitelné. Já myslím, že nemáme dobře promyšlený jako osobní fundraising. My bychom vlastně měli, nejlepší v tom Lenka, ta by o tom mohla povědět, protože my bychom měli mít osobní sponzory, lidi, kteří dokonce v anténě najdete naše čísla a lidi, kteří prostě podporují toho konkrétního misionáře. To je potřeba nezapomenout. My neděláme rádio, my jsme misionáři. Jo, ono to někdy vypadá, že jsme ti redaktoři, ale my jsme misionáři. A otázka je, že ten náš čas je tak strašně omezený a ta příprava pořadu je tak náročná, že my prostě nemůžeme si udělat pauzu na to, abych si připravila ty krásné materiály a mohla vám rozdat každému brožurku s fotografií Lídy Hojkové a s výčtem těch informací, co kde dělá, s nějakými výkazy. Bylo by to krásné a kdyby byl nějaký člověk, který by se takhle o tuhle stránku staral, bylo by to prima. Není to tak. A tak se Pán Bůh stará tak, jak se stará a jak si boří možná některé teorie misijních organizací. A myslím, že toho v případě naší misijní organizace, já mám potřebu to pořád zdůrazňovat, protože to prostě není rádio, jako rádio, že jsme ti redaktoři a že to je ta naše realizace. Tohle je misijní práce. A v tom financování jsem ráda za tu otázku a vím, že to zní podezřele, jakože opravdu, ale opravdu to tak je a Pán Bůh to tak dělá celá léta. Chvála mu. Nespolupracujeme. Televize Noé spolupracuje s Proglasem, je to katolická televize, takže nespolupracujeme.
Máme radost ze spolupráce s katolickým rozhlasem Proglas a je to pro nás vzácná příležitost a další kontakty se nepodařilo navázat. Ani nemyslím, že z nějaké nevraživosti, jako spíš z jakéhosi přetížení všech těch, každý dělá na tom svém poli, bych řekla. Ovšem je pravda, že co se týče televize, jedna posluchačka nám psala, že už se léta modlí, už je to nějakých, já nevím kolik let, že už se léta modlí za celodenní vysílání Transworld rádia. A rozdělil se satelit, prakticky celodenní vysílání, satelitní internetové vysílání, a ona pak napsala, tak je splněno a teď se modlím za křesťanskou televizi. 7 dní v týdnu. 7 dní v týdnu, rádio 7. Kdo to vymyslel vůbec? Já už si to nepamatuju. Já tam nebyla. Já asi taky ne. To byla taková bouře mozku na Nivách, na Valašsku, jsme se sešli, i tam byli zástupci ze slovenské redakce. Ta tabule byla hodně plná, docela jsme se, bych na můj vkus řekl, i možná snad chtěli pohádat a i pohádali, protože jsme chtěli samozřejmě každý prosadit to svoje. A mám dojem, že toto byl nápad bratra Vyhnánka, tehdy ředitele slovenského vysílání Rádio 7. Osobní názor, nevím, ta numerologie, proč, jakože plnost a tak, mně se to moc nelíbilo, ale nakonec to prošlo. Ale je fakt, že třeba ve Finsku taky mají Rádio 7 a je to taky Transworld rádio. Jako. V Albánii taky mají rádio, myslím, že to je Albánie. Mhm. Ano, myslím, že moc jsme tam sportovců neměli. Měla jsem motorkáře, kteří na severní Moravě založili motorkářský křesťanský klub. Tak to bylo velmi zajímavé. Měli jsme tam tenistku nadějnou, naši českou. Potom Daniel Pfeiffer z Církve bratrské, který je teď ve vedení, tak to je náruživý hokejista. Tak on o sportu mluví, kde může a vlastně dělá evangelizační práci nebo je zapojen v práci s mládeží, kde kromě hokeje ty mladé hochy vedou také ke Kristu. To je velmi zajímavá práce. Takže objevují se tady tyto sportovní křesťanské aktivity určitě u nás v těch magazínech, kde informujeme o různých akcích a sem tam se nějaký ten host i sportovec k nám dostane, dostávají se k nám lidé různých profesí. Já jsem třeba naposledy měla loutkoherce, který vodí u Spejbla a Hurvínka loutky, křesťan, obrácený, mladý bratr. Takže někdy tam máme opravdu zajímavé profese. Na to konto bych si dovolila jeden vtip, pokud ho znáte, tak mě to odpustuje, nebo se bavte s námi. To takhle najde Pán Bůh Evu v ráji, takovou hodně zaraženou. Tak jako, Evo, co je? Nic. No tak mi to řekni. Eva říká, no. Víš, pane, ten Adam, jako dobrý, je s ním zábava, leco opraví, jako fajn, ale ten člověk nemá žádný emoce. A Bůh se hluboce zamyslel a stvořil hokej. No, viděli jste jo? Jo! Cože, viděli jste? Všichni jste je někde viděli, tak. Takže mají emoce. Jestli považujete za sportovní výkon také cestování, tak je docela takový za obzor, se to jmenuje cestovatelský magazín, a tam taky se vyskytují zajímaví týpci jako docela solidní jako výkony, ale sportovní rubriku jako takovou, to tam takový okýnko tam jako není. My, česká redakce, spadáme do takzvaného Central Europe East Middle East. Centrální Evropa, Evropa a Střední východ. A v podstatě ředitelství tady téhleté centrály je v Bratislavě. Současným ředitelem je Petr Kolárovský, to znamená, že si s ním rozumíme, on je Slovák. Takže občas se s nima vydáváme. My podáváme reporty do Evropské centrály, zvlášť na jakoby celkový jakoby počty ohlasů a takovou statistiku. Posíláme do Holandska, kde je taková evropská centrála.
A potom oni speciálně si taky přejí Světem Bible, to je speciální pořad vlastně věnovaný celosvětovému Transworld rádiu, tak ti také požadují jakoby statistiku konkrétně jenom k tomuto pořadu. Takže vlastně i díky těmto statistikám jako udržujeme s nima určitý kontakt. Asi. Jo. Nevím přesně, po kolika letech, myslím po 4 letech, vždy je konference takzvaných národních partnerů, vždycky z té oblasti, kam spadají ty redakce. Takže my spadáme do té oblasti střední Evropa a východ, středovýchod, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže přijedou ředitelé všech těch národních redakcí Transworld rádia z těch všech zemí a je společná konference, kde se slavnostně znovu podepisují smlouvy, jako že bude pokračovat dál ta činnost. Je to i s nějakým biblickým vyučováním, ale ten hlavní důvod je, že se setkají ti partneři a že si zase řeknou, že jdou do toho dál. Ještě k té konferenci chci říct, že vlastně Transworld rádio má určitý fond, do kterého my přispíváme teď, nevím, jestli 1% ze všech darů nebo 2%, a potom se obešlou všechny ty redakce a ty projekty různý, a jeden z těch projektů právě byly ty sestry v Africe, tak se rozhoduje a hlasováním, který ten projekt se podpoří a kolika financema, takže to se taky jedná, na téhle té konferenci se o tom jedná. Jo, takže se s nima vydáváme. Jsme v kontaktu, no. Jo. Mám dojem, že Transworld Radio v Izraeli nevysílá, nebo nemá tam partnery, nebo něco tak, není tam, ne. Největší ohlas bývá, nebo je, na živě vysílané pořady, to znamená, když to vemu od pondělka, když tak mě pomožte, Noční můry, to je pořad pro ty, kteří ne, že by měli noční můry, ale že chodí pozdě spát, nebo že my bychom je tím pořadem chtěli způsobit, ale je to, jako mě to docela zajímá, ten pořad začíná až po 10. večerní, takže možná by bylo dobrý to tam trošku víc zdůrazňovat, že už si člověk může dovolit i víc. Zkrátka 22.00, pořad Noční můry naživo, tak ten má solidní ohlasy. Nejvíc ohlasuje na ten sobotní pořad, protože tam se přidávají i posluchači na těch FM vlnách, to znamená, to je daleko víc posluchačů. Pořad Kudy kam je naživo ve středu v 8. Pořady jako Rozmarína, to je pořad pro rodinu. Fortepiano, to je zase v úterý, myslím, že ve středu taky. Takže především je to na ty živý pořady. Jo? A když jsme ještě neměli třeba ty internetové stránky, kde si ti posluchači mohou stahovat ty pořady a tak dále, tak třeba právě ten pořad Světem Bible, který jsme, když jsme začali spolupracovat s Proglasem, tak jsme jim to jako nabídli a oni ho vlastně vysílali každý večer půl hodiny výklad Bible, tak to byly jako velký ohlasy na to, hodně lidí si o to psalo a chtěli ty texty. A ten cyklus je dlouhý 5 let a my jsme ho tam opakovali 2x, takže v podstatě to v tehdejší době mělo jako velký ohlasy a hodně na to lidí reagovalo. No to právě, já jsem si pro jistotu vzal statistiku, ale v podstatě jako představit si typického posluchače asi nelze a my i jako redaktoři různých pořadů spíš si říkáme, tak toto je pořad pro rodinu, tak si představím někoho, kdo žije v rodině, nebo toto je pořad pro širší posluchačskou nějakou prostě klientelu. Když si vezmete, že vlastně v roce 2014 jsme nabízeli 2000 pořadů a bylo evidováno 7100 stažení těch pořadů. Každý z našich pořadů byl vlastně minulý rok stažen průměrně 355krát. A my fakt jako nevíme, posluchač, když napíše, tak nenapíše, kolik je mu roků třeba, jo? Nebo jak na to reaguje. Z toho, co jsem četl, jo, něco člověk jako pochytí, ale
spíš střední věk a spíš věřící lidé se nám hlásí jako naši posluchači. Ale z těch, třeba tady někde mám z té statistice, čtvrtletně cirka 7 tisíc různých posluchačů, z toho cirka 2270 pravidelných denních na internetu. Jo? To prostě nejsme schopni vůbec jako rozpoznat, co to je za posluchače. Jo? Tušíme, že nedokážeme, neumíme oslovit mladé lidi, jako teenagery. To má asi spoustu souvislostí, že neposlouchají rádio a taky, ale jaksi náš věkový průměr. Ale na druhou stranu nás těší taková skupina teenagerů, jako mladých lidí, kteří si nás najdou, kteří nás jakoby vědí, že nemůžou očekávat prout nějaké pařby, nějaké hudby, která je úplně bude oslovovat a bude, ale chodí si tam právě pro jakési stišení, pro jakési nasycení a za to jsme vděční, za to jsme opravdu vděční, protože prvoplánově prostě neumíme udělat pořad. Poslední pořad dělala Evy, dcera Elenka Kožinová, dělala pořad, tam se jmenoval a ten byl tak pro jakoby ten dorostový a větší věk, ona to výborně uměla a teď ji nemáme v týmu a jak říkám, myslím, že to neumíme, ale zároveň je pro nás vzácný, když zjistíme, že si ti mladí to našli a že vědí, proč tam jdou, jako vědí, co můžou čekat a že si z toho vyberou, co pro ně je. Tak za to jsme rádi. Občas se v našem vysílání objeví reakce od lidí, kteří evidentně nemají jasno a ptají se. A za takové lidi jsme také velmi rádi, protože pro takové lidi také rádi vysíláme. Nevysíláme primárně pro křesťany, kteří všechno vědí. Ale chceme vysílat také pro lidi, kteří nevědí a kteří hledají odpovědi na své otázky. Takže čas od času se objeví takový lidé a máme radost, když třeba s nima navážeme kontakt a ta komunikace písemná může pokračovat dál. Můžeme jim třeba i doporučit v místě, kde se nacházejí, do jaké církve můžou jít, nebo jim poradit nějaké věci, pokud o to stojí. Tak ano, objevují se i takoví lidé. Možná úplně konkrétní příklad jednoho muže, který nás poslouchal dlouhá léta, pak se patrně s tebou to bylo, pak se s kým si pohádal o to, že jako, jak je možné, že by neměl žít nesezdaný se svojí přítelkyní. A pohádal, jsem mu napsala, že to není správně. No a on se tomu nějak ale bránil, no a pak to zpracoval a přijal doporučení, začal chodit do církve s manželkou, dneska se vzali a to je velká sláva, protože to je skutečně ovoce a možná i ta odvaha toho, Lenky v tomhle případě, ono by to svádělo k tomu, abychom hladili jenom po srsti, abychom posluchače nedráždili, obzvlášť, když nemůžeme jakoby ošetřit a dovysvětlit. To je, já vás tady vidím, ale když budu něco říkat a budu říkat něco, tak nevím, co to s vámi dělá, jak na to reagujete. Ale nesmíme tomuhle podlehnout. My prostě musíme říkat plnou pravdu a Pán Bůh se k tomu přiznává. Sláva mu a tohle je úplně příklad. Ten muž nás poslouchá do dneška často a pilně píše do těch pořadů, tak jak jsme mluvili o ohlasech. A je náš fanda. A někdy taky napíše, tohle se mi nelíbilo, tohle prostě bylo divný, tohle nebyl koncept, který bych mohl přijmout. A jsme spolu. Žijeme spolu. Díky Bohu. Tak možná je nejvyšší čas, abys nám, Lído, něco řekla z toho zahraničního projektu. Já bych vlastně nevím, jestli do toho půjdeme, tak mohla bych třeba poprosit, jestli byste vás poprosit, jestli byste se nejprve za nás nemodlili, abychom jakoby jestli byste nám nepožehnali, jestli byste nepřinesli tuhle službu před Pána a pak uvidíme, jestli bude čas, kapacita na to, abychom se posunuli někam, tak...